Zdravím z přírody, z trošku větrného lesa, ale už jarního, i když vím, že to ještě není zdaleka ono a nebude. Já mám tady sebou dneska nožek na představení, který už jsem, o kterém jsem mluvil, že ho vlastním. A sice je to tady ten takový woodlore, modernější jakoby koncepce, ale je to pořád tvarově woodlore. Je to nůž od polského nožíře Adama Kornalského. Nevím, jestli ho někdo z vás zná, já jsem o něm moc nevěděl. A nůž teda mám z druhé ruky, ten byl původně v držení jednoho mého známého, který si ho podle těch jeho slov asi nechal udělat od něj, i když on tam má, ten Adam, na svých stránkách tady ty typy těch nožů i jiný, ale má tam uvedený materiály jiný než je tady, na tomhle je to K720. To je nástrojová ocel taková, který se dělají nože běžně, třeba Reimer z toho měl, oni myslím, že tomu říkají O1. Je to, myslím, 19-ková ocel té řady, má to různé označení, ale jako podobností k něčemu známějšímu je to trošku podobný D2, i když ne úplně, ale trošku jo. Je to ocel, která se musí udržovat, ale ne zase jako vyložená uhlíkovka. Je to nástrojová ocel, takže to je takový, nechci říkat zrovna polonerez, polouhlík, ale něco na ten způsob. Je to koncepcí teda nůž typu woodlore. Já udělám takhle blízka prohlídku. Je to perfektně udělaný ze všech směrů, ať se to vezme, jak ho chce. Ten už má čepel dlouhou 11,5 cm a ručku má taky 11,5 cm, ta je z Mikarty, z takových hnědý, se mi líbí. Má to tady ohlazený ty hrany, což většinou dělají nožíři, u těch průmyslových nožů to u všech není zvykem. Tam si to u většiny z nich dělám sám, protože ty hrany někdy jsou jako na překážku, ale tady to je perfektně udělaný. Je to přišrubovaný, má to tady nějaký fíbr tmavej, ale myslím si, že to je i přilepen, protože tady se mi zdá, že je trošku vidět jako lepidlo, nechci říct, co upatlaný, to vůbec ne, ale je to tam, já to prohlížím lupou, takže tam myslím si, že to je lepený. Ten nožíř má svoje stránky, já to se pokusím to dát nakonec videa, protože za to opravdu stojí, dělá krásný kudly. Já jsem zvolil tady tu kudlu, protože je to woodlore, který mi mě osobně padne do ruky a je to do špičky, jo, do špičky a má to 20 stupňů ten úhel, což je pro mě takový výborný, protože 20, 25, 30 už se mi zdá moc. Jako není to typický skandinávský výbrus, co se týče té výšky, je to spíš takový ten uglorácký, ale je to prostě řezivý, vlastně na ostřen to bylo perfektně. A ten materiál má třeba 0,5 mm, jo, tloušku, tam to taky bude hrát roli, protože čím je to užší, tím se může při té stávající výšce třeba těch 8 mm toho výbrusu dělat menší úhel, těch 20 stupňů třeba. Pouzdro je k tomu kydexový, byl k tomu teklok, já jsem si tam udělal tady to, protože ten teklok nějak moc neoslovil, jo, je to tady přišrubovaný, tady to bylo volný, protože tam byl ten teklok, tak jsem si tam dal to, co jsem měl, bohužel to není černý, tady to ten dutej nít, nebo jak se tomu správně říká. Mám to udělaný pro leváka, už tam zapadá perfektně, já jsem to měl napřed tady bez toho řemínku, ale ono to docela plandalo, tak jsem si tam dal takhle to dodatečně ještě. Ukážu, jak řeže, ještě chci říct, že se dá držet v rukavici dobře. Jo, to prostě, ta ručka je taková příjemná, že i v té rukavici se drží
jako perfektně, protože některý nože, když potom máte v rukavici, říkám to, protože je zima, když já už bych rád, aby ta zima odešla, protože takováhle zima je lepší, když není žádná. Nevím, já mám o zimě, protože jsem byl na té Šumavě přes 20 let jiný představě a dneska jsem tam třeba měl namířeno a když jsem si uvědomil, že jsou prázdniny nějaký jarní, asi má Praha nebo kdo, tak v té blázinec to nemá cenu i v té přírodě se svým způsobem. Takže jsem jel zase do svých osvědčených lesů tady poblíž Klatov. Tak chci jenom tady k tomu té čičerádě, byla tam taková delší, já jsem si tam dal tutu a já jsem se smál, já sleduju videa ze svých známých youtuberů i ty, co o mě neví třeba. A teďka v posledním videu Jirka Macner mluvil tady o tom jako o zbytečnosti. Já to tam mám jako ozdobu, ale už jsem to jednou ukazoval, k čemu to tam je. Tady u toho nože třeba je trošičku takový vybrání, že to nesklouzne. Jo. I když jsem se s ním včera šmiknul tady trošku, ale to bylo z jiného důvodu. Já tam do toho dávám, kdybych potřeboval něco bodnout víc nebo tlačit na ten nůž, prostě dá se to tím uzlem skorigovat, je to hodně těsně udělaný uzel, takže se dá skorigovat s tím, ale je to udělané tak třeba ten malíček, že když řežete, tak vám to tam nepřekáží a kdyby vám sila ta ruka, tak ono to dál nemůže, vidíte sami, že to opravdu dál nemůže, tak to je jeden z těch důvodů, jsem to kdesi říkal, že to není jenom ozdoba, ale aspoň pro mě, ne, já nevím, jak to kdo používá, dá se to udělat i třeba tak větší, že se do toho strčí celá ruka, že máte ruku, jako když máte třeba rukojeti šavle třeba, jo. Ale ten malíček, když je to moc dlouhý, tak tam stačí druhý prst, to už je jedno. Takže to není úplně jakoby o ničem, aspoň u mě ne. Já to takhle používám, když bych, říkám znovu, tady ten nůž má, ale není to úplně nějaký ochrana, ale je to furt víc než třeba u některých těch nožů, co mají ten skandinávský typ. Nůž váží 185 gramů, tak jak ho vidíte, i s tou ozdobou. Řeže to, já říznu tady napřed silově. Jo, prostě to je, vidíte sami, on ten původní majitel Kuba měl strach, že by se mu to tady mohlo vyštípávat, nebo tak ten úhel 20 stupňů si myslím, že je postačující. Paradox je, že mi dal nůž, který mu budu teďka nabízet k prodeji, protože mám větší možnosti, točím ty videa. Je to nůž od Igora Hryce, Woodlord, takový dělaný na zakázku. A ten má asi 17 stupňů, nebo no 17, takže to má ještě míň. Je teda z R velký. Tady ten, jak říkám znova, K720. No, špony, že jo, samozřejmě to řeže, já s tím ještě říznu potom trošku, že ho opřu. Jo, to vidíte sami, že si to říká o to řezání od čpičky po začátek tady toho čepele. Má to tady takový čojlík, jo, což je taky dobrý. Byly doby, kdy to nožíři nějak moc nedělali, nebo to nebylo ani na těch průmyslových nožích, tady teďka jako to je hodně. Ještě jednou taky tam prohlídnu, já potom udělám nějaký fotky. Jsem nějaký nachrap potěnej, ale není to nemoc, je to asi z používání lasivek. Tady je logo Adama Kornelského. Jinak já, ale o tom bude až v jiném videu. Takže já si tak všechno, co bych k tomu chtěl říct takhle, na to představení, mám ho několik týdnů, ten nůž. Cenově nevím, kolik za něj dal ten Kuba. My jsme se dohodli na ceně asi, myslím, 3500, což je, já nevím, jestli dal za něj 4, nevím, opravdu je mi to celkem jedno. Tak mně se hrozně líbilo, on mi ho jakoby okázal a říkal, že by ho docela prodal. A já jsem říkal, no tak to už máš kupce jasnýho,
protože opravdu padne perfektně do ruky váhově akorát. Mně se prostě líbí to, že to je do špičky, je to takový můj tip. A tady to, že to má ten kidex, nevadí, protože je to zase takový bezúdržbový nůž, tak já jim říkám těm, co se o ně nemusíte tak starat, protože tady to je sice jakoby údržbový víc, tak už je, ale není to nic tragického. Když to namočí se nebo tak, můžu ho nosit v kapse někde. Nemusím ho mít jenom na opasku, můžu ho nosit na brašně, na ruksaku třeba, to už je jedno, ale je to kudla, která, tady to má ještě, jsem zapomněl říct, co, a to vidíte, jírku na odtok vody, no, když se někde plaví někdo přes řeku s ním, ale já se tomu směju, ale je to opravdu ty bezúdržbový nože, myslím tím, že to má z umělý hmoty tu ručku. Není to sice nerez, ale jak říkám, jako dá se to udržovat v pohodě. Tahám to takhle z pravý, z levý strany, protože přeci jenom tu levou používám víc, i když pravá mi taky nedělá velký problémy. A opřu tady palec, o to vyndám to, takže to nosím na levý straně. Hřbet to má samozřejmě ostrej. Jo, to vidíte, že lítají špony. Nebo pěliny takový. A já s tím škrtat nebudu. A ta bezúdržbovost je dána tím, že říkám znova, není tam dřevo, to kožený pouzdro, ty švy, to to vydrží prostě díl. A tady ten kus, když se nějak namočí nebo něco, tak zase to není tak těžký to usušit nebo si udělat nový, měl jsem to za čtvrtiny hotový. Takže to je asi tak všechno a já s ním teďka ještě malinko říznu víc blízka. Tak to by bylo s nožíkem od Adama Kornelského všechno a já se zase těším u dalšího videa. Nashledanou.